vítejte u mého prvního videa, který najdete na YouTube vlastně ode mě. Vlastně tohleto video se bude jmenovat Proč vlastně jsem natáčela na YouTube, 5 faktů, proč jsem natáčela na YouTube, 5 faktů, proč jsem začala natáčet teď a 10 faktů o mně. Takže snad se vám bude tohleto video smíšený líbit. Nevím teda ještě kolik minut bude trvat, protože nechci vlastně tady prosedět asi hodinu, 2, možná 3, ale než to jako stříháme tak. Takže asi se můžeme vrhnout rovnou k tomu, co mě inspirovalo natáčení na YouTube. Včera jsem koukala vlastně na video od Falenky, a ona na konci videa říkala, pokud chceš hrát hokej, hraje hokej, pokud chceš hrát fotbal, hraje fotbal a pokud chceš natáčet, tak natáčej. Takže mě to inspirovalo a hned jsem se běžela zeptat a všechno se to řešilo. Jako další fakt mě inspirovala tahleta knížka Deník malého posroutky. Okay. A je to kvůli tomu, že tady někde říkali, že se nikdy nevzdáš školy nebo něco takového a že oni vlastně přivítat malovali. Jo, já mám nový díl. Asi jsem vzala starý, to spíš, já mám zelený tam a v tom to bylo. Protože to tady nemůžu najít, ale teda černý tam a to je vlastně ten poslední díl a on na konci řekl, pokud chceš taky psát deník nebo natáčet na sociální sítě, tak můžeš a někdo tě může inspirovat a tak. A pořád jako se to tam probíralo a já jsem prostě už nemohla vydržet a chtěla jsem už natáčet na YouTube a jako čtvrtá věc je, že tamhle mám kytky, abych vám ukázala. Tady mám vlastně Verlibu fialovou a tady mám vlastně něco, tady mám vlastně čmeláka žlutýho. A vlastně on nás obě má kytičky, jestli jste si všimli, tak jestli jste si všimli. A na každé kytičce je papírek s něčím napsaným, vlastně příslovíma, který moje kamarádka vymyslela. A mě pořád padá jedna kytička s příslovím, jestli chceš být youtuberka, tak buď. Zase to mě inspirovalo na to natáčet na YouTube. A prostě já vím, že tady jako mluvíme o tom, že všude je napsáno, jestli chceš být youtuberkou, jestli chceš natáčet a tak, ale je to moc přeplácaný a mě žádný jiný věci, které jako by mě inspirovaly, než. Jako další věc mě inspiroval Gogo, protože vydal vlastně tu knížku, která blablabla. Já jsem ji ještě nečetla, teda chci si ji objednat. Ale mám knížku vlastně Já youtuber, kde tam probíhají rozhovory. Ještě jsem ji nepřečetla. A vlastně je to o tom, že tam probíhají rozhovory. Pokud jste viděli knížku Já youtuber, určitě si ji kupte. Doporučuju hlavně ty, kteří se koukají na YouTube. Ale ta poslední věc, co mě inspiroval, byl Gogo, protože ten je takový jakože má super videa a myslela jsem si, že budu mít taky super videa, ale asi ze začátku to tak nevypadá. Nemá to strašně dobrou kvalitu, protože tady natáčím na denní světlo, protože ty světlo mám uklizený prostě a nechtěla jsem je vytáhnout, protože tady by byly vidět a prostě jako nechtěla jsem. A tady na postel by se nevešlo. Tak. To je ten poslední fakt, co mě inspiroval, bylo tedy Gogo a ten mě asi inspiroval ze všech nejvíc, co můžu říct. No, teď můžeme jít na těch 5 faktů, proč jsem začala natáčet až teď. To si myslím, že bude asi hroznější, ale jdeme na to. Takže první fakt, proč jsem začala natáčet až teď,
byl ten, že já jsem vlastně nemohla, protože by mě mohl někdo stáhnout, nebo jak se to říká, ale každopádně by mě mohl někdo na mě koukat a no, divný. Asi na YouTube se někdo na nikoho nekouká. Ne, jakoby, že na mě mohl někdo koukat a stáhnout se mě a tak. Nevím. Ale že máma se myslela, že se tam musí najít adresa, Bůh ví, kdo mě bude sledovat a prostě jako tak. Takže to je první fakt, že jsem nemohla kvůli tomuhle. Druhý fakt, jsem na to neměla čas, chodila jsem ve 2 ze školy, protože jsem vlastně byla na hřiště, nebo jsem se vlastně ze školy i loudila. A vlastně pak jsem dělala úkoly asi tak. Já je dělám vždycky jako když se pomazlím s Pájou, mám vlastně bráchu Pavlíka. A když se pomazlím s Pavlíkem, což asi trvá 3 hodiny, takže to dělám někdy v 5, jako každopádně teď je někoho kolem 4. A já se rozhodla, že natočím video, takže jsem to natočila dřív, protože jsem dělala úkoly dřív, ale to, my jsme neměli úkoly, já jsem měla každopádně dodělávat. Tak, ale to je to je asi ten druhý fakt, proč jsem teda nemohla natáčet, proč jsem teda teď natáčela na YouTube, proč jsem teprve teď jsem rozhodla natáčet na YouTube. Jak to je? Bože. No. Jako třetí fakt bylo zase tahle knížka, ale fakt tahle ten díl vlastně. Já jsem vlastně tu knížku četla a tam bylo napsáno, že on si vlastně půjčil toho bráchovo ten gramofon nebo něco takového. A vlastně to mě inspirovalo ke kameře a tak. Ale jako když jsem se zeptala mámy, tak ona pořád ne. A jsem jí doprosila k tomu, abych mohla natáčet. Takže to je třetí fakt. Jako čtvrtý fakt byl ten polštář, počkejte, a pro něj dojdu. Inspiroval mě tenhle polštář. Vlastně já vám něco ukážu roztomilýho. Takhle se, když se na to kouknete, je to mega roztomilý. A takhle to vypadá, jak když se to mračí. Vlastně touhletu myš jsem si koupila na poutě, to je mega hustá měka. A já jsem vlastně na ní tačkou spím, protože to je moje nejoblíbenější plišák. A tak, ale ten fakt, proč jsem teda nezačala dřív už natáčet na YouTube, je ten, že tahle myška mi to nedovolila. Nebo nedovolila. Ona vždycky tam spadla nebo něco, když jsem chtěla natáčet, ale stejně kdyby jsem to natočila, tak by to mámka zjistila. Nedala by mi. Jo. Ok, jako další, ten poslední fakt, proč jsem nezačala natáčet, byl teda ten, že mi padaly pořád ve videu tyhle ty kytičky, které mám na zdi, což mi už máma dovolila natáčet. Ale pořád mi padaly, v každém videu přísahám, že mi padaly a nemohla jsem natáčet a takové věci. Ale to samozřejmě neznamená, že to samozřejmě neznamená, že v každém úplně. Ale vždycky na konci, když jsem byla úplně na konci, mi spadly tady ty hodiny, ještě ta jedna kytička, pak plakát Violeta a to už jsem se mohla zbláznit. Takže tak. A to je asi všech těch 5 posledních faktů, proč jsem nezačala dřív natáčet na YouTube. A teď těch 10 faktů o mně. První fakt, jmenuje se Andrea, druhý fakt, o mě nesnáším růžovou barvu. Třetí fakt, miluju černou barvu. Čtvrtý fakt, nesnáším modrou barvu, ale mám to povlečení s modrou barvou. Nesnáším
Takový ty rozmazlený děti nebo lidi. Nesnáším, když ode mě si něco někdo chce půjčit a pak je na mě zlej. Nesnáším, když když já už mu něco teda půjčím a on mi pak už nic nechce půjčovat. Ten 8. fakt je to, že já jsem vlastně taková, jakoby, že to barevná, ale mimo těch 2 barev růžová a modrá. Ale ten 9. fakt, že mám bílýho plišáka a nesnáším takovou mega hustě bílou, já mám mega hustě bílýho plišáka medvěda a nesnáším medvědy. A jako poslední fakt, natáčím na YouTube a už se dneska s vámi loučím, takže snad se vám video líbilo. A pokud jo, dejte like, pokud ne, dejte 0. A pokud se vám líbilo tak moc a bylo by tu třeba 60 odběratelů u tohohle videa, no tak bych, pokud by stouply odběratele třeba o 60, teda že bych měla 60, tak klidně bych natočila nějaký druhý video, jako za odměnu, protože já jsem teda nenatáčela na YouTube, ještě jsem, jako myslím, že 60, číslo 60 je zatím dobrý na začátek, takže 60 odběratelů nebo 70, mě to jedno, kolik mi dáte, tolik, jako tolik to video bude napětý a tak. Takže si napište do komentářů, jaký video byste chtěli, kdyby jsem měla těch 60 nebo 100 nebo několik těch odběratelů. A kdybyste mi napsali dolů do komentářů, jaký video byste třeba chtěli, tak já vám ho natočím, ale až o prázdninách, protože teď mám strašně jakoby, že to. Takže za 7 dní vám ho klidně natočím. Takže mějte se krásně, nemějte rádi růžovou a čau.